Rychlík potom fauloval Střítevského a ještě o takhle přitlačil k ledu a to se nelíbilo Urbanovi ani Rytichovi, který tam vystartoval a na šach teď pověl až na útočnou modrou čáru. No, pokud se do bitky zapojí jeden golman, druhý by tam měl rychle přispěchat. No, ale rychlá reakce. A teď to nebylo úplně fér, co tam se vedl. Tak. Řepík dostal ránu, ohnal se, trefil Střídeckého do brady. A potom tohle. No a tohle to už je hodně unfair. Zahrát tam má hráče za krk ve chvíli, kdy nemá helmu nasazenou. To už bylo opravdu trochu navíc. Ale Řepíka, tohle. Samozřejmě odplata za zákrok u mantinelu, jeme tomu, že mu se holí, ale potom chladnokrevně ještě atakovat hráče, který bezmocně leží pod vámi. To už je za hranou. Úder do oblasti hlavy a krku, tohle zcela určitě. Ne jeden, možná tři hned. Skoro se divím, že nenaložili víc pole zlaští. Opravdu přes hranu od Michala Řepíka. A uvidíme, jaký bude trest pro něj. 4 minuty